a svědomitě vykonával vše, co mu nadřízení nařídili. Vždy jsem byl protchnut ideálem služby pro vlast, k níž náležet bylo mi ctí. Nikdy jsem nebyl zrádce. Pilný, vstřícný, přesný, pořádný, zdvořilý, skromný, uctivý, poslušný. Vůdce o Židech prohlásil, že jsou bacilem, který otravuje celý národ. I nadále jsem snil o tom, že vyvedu Židy do té jejich země zaslíbené. Vy jste chtěli z mého Polska udělat smetiště lidských odpadků, zatímco já jsem chtěl tento prostor kulturně povznést, aby v něm opět mohl přebývat německý člověk. V tom je ten zásadní rozdíl mezi námi dvěma. Za mé vlády každý Žid moc dobře věděl, kde má své místo. Byli zalezlí na svých getech, na veřejnosti se moc neukazovali, to až vy. Jste zavedl totální chaos těmi svými transporty. Služba Německu je službou Bohu. Kdyby se dnes Ježíš Kristus zjevil, byl by Němcem. Jsme Božím nástrojem ke zničení špatných mocností světa. Ve jménu Božím vedeme boj se Židem a jeho bolševismem. Každý, kdo by seděl na mém místě, by musel na základě nařízení nadřízených orgánů jednat úplně stejně jako já. Nemám žádné výčitky svědomí, ale my jsme se vzbouřili. Němec nikdy neuvěří cizí propagandě. Plynové komory? Viděl to vůbec někdo? Ve skutečnosti šlo o dezinfekční zařízení. Ty počty mrtvých, ty jsou taky velmi podezřelé. Stále to trvá.